Byl trapitý. Máme tu stále. Dávajte pozor, létají Syrovod Izabel, letí kopředu, jako další na startu, robot s krásným korvostem, Maxi 01. Za necelou minutku pojede Maxi 01, skoro jenom 45 sekund a po něm pojede robot Explorer. Jeden z robotů se minule byl až do cíle v minulém kole. Mami, to by bylo hezký větrák.